Tak, přeji hezký den. Dneska jsem si trošku hrál s těma žaluziema. No, je tam ještě spoustu oprav, vidíte, že to mám křivý, no ale... Budu tak dlouho ladit, dokud to prostě nebude ono, ale... Pro začátek zatím to stačí. Těším se na ty obtisky, ty tam taky hodně dají potom. Ale... Teď momentální stav je tohleto. No a ještě musím vyčistit pistoli, aby mi sloužila i taky další den. Nebo další dny. Takže a hlavně uklid stolu, protože začínám to mít hrozný binec. Protože pořád maskuju. A čistím a měním barvy. No. Jo. Takže takhle, mějte hezkou neděli a zdravím všechny. Ahoj.